Ahoj přátelé, dneska se ten podívat na další tým a není to nikdo jiný než první Aska Prostějov. Ten tým minulý sezóna se umístil na 12. místě, i když Nucela měli na začátku Nucela problémy, by se udrželi, ale nakonec to všechno dobře dopadlo a proto se tam podívat na ten tým. Celý název je první sportovní klub Prostějov a je to český profesionální fotbalový klub, který sídlí v moravském městě Prostějov a je to v Olomouckém kraji. Oddíl hrál v letech 1934 až 1938, v sezóně 1945 až 1946 nejvyšší českou slovenskou fotbalovou ligu. Od té doby 1939 až do 1933 pak profesionálnou Českomoravským národní ligu. Dlouhodobě byl klub účastník druhé nejvyšší československé lice a později čekala druhá liga, která muselo ten klub opustit po sezóně 2002 až 2003 z důvodu nevyhovující stadionu. Dnes je opět jiným účastníkem. Můžu vám ukázat, jak vypadá. To jsem vám ukázat fotky, ale do toho videa jsem měl spadný fotky stáhnutí, tak bohužel to vám neukážu. Tak se jdeme ještě na ten tým podívat. Já jsem už viděl, že to je první sportovní klub Prostějov, přestívka měli Askáčko. Založení bylo 1904 a asociace FCCR. Domácí dresy mají modro-bílé a venkovní dresy zeleno-černé. A kapacita toho stadionu tam se vejde 3500. Představitel je František Jura a trenér Josef Můžer a Pavel Zavital. No, tak asi by se mohl říct, že ten tým zatím se dokázal minulý sezóně zachránit. Zatím světovama, tak jsou. Minulý sezóně se zachránili, byli na 12. místě. Zatím v tuto nové sezóně po 16 kol se zatím škrtí na posledním místě. Jsou 16. a mají 15 bodů, ale nejsou jediný, protože Žižkov má taky 15 a Varnsdorf 16. No, uvidíme, kdo se zachrání, jestli to bude Prostějov nebo i někdo jiný. Uvidíme, jak to bude. Takový krátký video, doufám, že se vám to líbilo a pro u videa se budu těšit. Naschledanou.